Okay. Vanilla random na odreagování. Já nemůžu než souhlasit. A dáme si Samsona. No vida, proč ne? Proč ne? Samsona, k tomu se moc často nedostaneme. Protože samozřejmě za něj už jsme porazili úplně všechno, ale to nevadí, že si za něj nemůžeme užít nějakou zábavu, anebo ztratit šanci na Devil Room hned v prvním patře, že jo. Bobsta, ahoj, dobrý večer i tobě. Já jsem si říkal, dostanu za Samsona nějaký damage, aby mi to nějaký damage přidalo, že jo. To je chytrý, si myslím. Tak, ještě jeden. A teďka už radši umírat nebudeme, teda. Teďka už je to moc nebezpečný. Ale uvědomil jsem si až pozdě, že jsme na Excel roomu, že jo. Takže každý damage, nebo ten první damage, nám kazí šanci na Devil Room. Ale to nevadí. Hele, to bylo schválně, Granko. No tak. Teda jako některý z nich byly schválně. Tak, dobrý, paráda. A vidíte, stejně tady dostaneme to srdíčko zpátky, takže úplně bez problému. Tyjo, 50, to je max? 50 je max? Lost Ark? A nám nehrála muzika. Viděli jste to, že jste mi nikdo nic neřekli? My jsme tady byli úplně bez muziky. Já jsem si říkal, že je to nějaký smutný. Hned se mi teďka hraje líp, když mě tady do toho stresuje ta muzika. To je level, kde začíná endgame? Ok. Ale já jako ten Lost Ark je pro mě dost obtížný hrát teďka, protože pokud nezačnu queueovat hodinu předem, tak se na svůj server nedostanu, že jo? Nebo na žádný server se nedostanu, což je samozřejmě oprus, takže to chce nakyovat jednou a pak to hrát celý den, jenže na to zase na druhou stranu bohužel nemám čas. Maxi 60? Níž nemá hudbu? To nemá rád hudbu nebo co? Isaac má super hudbu. Tohle by se mi do začátku moc líbilo, takový pěkný hodinky. Zkusíme získat nějaký centíky teda na tomhle patře, no. Uvidíme, začíná to velice dobře. Víte co, já se možná ty srdíčka mohu darovat spíš tady tomu, že jo. No, dobrá. Ale to už je jedno. Hele, to je schválně, Granko, já dostávám damage úmyslně, protože mi to zvyšuje damage. Takže jako, to bylo trošku zklamání, musím říct, jo, ze strany Lost Ark, protože já jsem se na to docela těšil, jenže tím, jak prostě, to si vezmeme až potom, tím, jak jsou ty servery šílený a nedá se hrát pořádně, tak je to obtížný, no, pro někoho, kdo chce hrát jenom casually, tak vy všichni moc dobře víte, že dostávám damage úmyslně. Jako hele, je to pravda, já si myslím to samý, Ruba, že za týden potom necekne ani pes. Tady byl Curse Room, ok, tak do toho si ještě skočíme. Nicméně jako druhá nejhranější hra v historii Steamu, mimochodem. Ani kočka po nich neštěkne, ani pes po nich nemňoukne, přesně tak. Druhá nejhranější hra, jo, nebo respektive hra, která měla nejvíc hráčů v jednu chvíli. Nebo druhá, teda respektive. Víte, co byla první? Schválně. Dokážete si typnout, jaká hra byla první v tomhle docela arbitrálním měření popularity hry. Protože jako concurrent hráči v jednu chvíli úplně pro mě nic neznamená. Já si myslím, že daleko důležitější je, kolik těch hráčů si udrží, samozřejmě. Dota? No hele, jako Dota byla tam. Byla v top 5, ale nebyla to Dota, hele, Ruba. Nebyla to Dota. Nejseš ani ve správném žánru, hele. To ti řeknu rovnou. Žádný klíče na celý tohle patro
Nekopara, Granko to uhádla, přesně tak. Byla to Nekopara. Jo, já potřebuju klíče. OK, Guppy's Eye. To není rozhodně špatný do začátku. Ale jako přijít o dva treasure roomy a knihovnu. Na prvním patře. To si myslím, že je docela velký zklamání teda. Ani nemáme klíče tady v tom, no to je teda v pítli. No, nedá se nic dělat. No tak nebudu vás napínat. První hra, jo mimochodem. Současných hráčů bylo připojených do... Do... Tak. Do Lost Ark. 1,3 milionu. Jo. Tak schválně, jestli si dokážete tipnout, nebo takhle, já vám řeknu tu hru, která byla první, jo. Je to PUBG, PlayerUnknown Battlegrounds, jo. To byla ta první. A teďka druhý teda tip, prvním jste šeredně neobstáli. Druhý tip, jo. Druhý tip je, kolik jich bylo v PlayerUnknown Battlegrounds. Tyjo, to si vážně, my se nedostaneme vůbec do žádného z těch pokojů, dva treasure roomy. Jedna knihovna. Nic. Žádná bomba do Secret Roomu. To je teda utrpení. To je teda uprtvení je to. Baby Samson, jo, přesně tak. No, evidentně se dneska nechcete aktivně angažovat. Tak já vám to teda řeknu. Ani jsme nedostali ten Devil Room. No, to je teda oprus, musím říct. No, jestli jsi z toho Jacku nevygooglil, tak... No jo, máte pravdu, my na prvním patře máme treasure roomy odemčený, co? Já jsem byl už úplně někde jinde, ale to nevadí. Aspoň to bude zajímavější, ne? Přesně tak, tohle je Planetarium Run. A to je úplně maximální flex power, když na prvním patře, který je XL Room, dobrovolně nevlezete do treasure roomu. To jako moc lidí nedělá, si myslím. No, nicméně bylo to 3,33 milionů lidí hrálo PUBG v jednu chvíli. Což je docela úctihodný číslo. Musím říct. Jo? Těžký si představit, že v jednu chvíli hraje jednu a tu samou hru tolik lidí. 3,3 milionů. Docela mazec. Mega flex power, přesně tak. Já tady vlastně na vás jenom flexím. A vsaďte se, že na tomhle patře nedostaneme žádný klíč, takže se nebudeme moct dostat ani do tohohle treasure roomu. A potom naše šance na planetárium bude 100%. To bude krásný. No, nicméně máme aspoň spousta peněz, když nic jiného, ne? Tak, 26 centů. Money equals power, ale nemáme žádný bomby. Nemáme žádný klíče. Takže to je trošku otravný, musím říct. Ale nevadí. No, takže Lost Ark, jako rád bych ho hrál, jo, nestává se to moc často, že bych na streamu hrál hru, která právě vyšla. Myslím si, že tomu může být docela příjemná změna pro některý z vás. Na druhou stranu pro ty, kteří přišli pro premium Isaac content, jo, skipování dvou treasure roomů na prvním Excel patře,
tak pro ty to bude samozřejmě zklamání. Protože to není Isaac. Ale co se dá dělat, nemůžeme se zavděčit všem samozřejmě. I když bychom rádi. Nemůžu hrát každý den nekoparu, že? Jak by byste určitě preferovali. Víte co, půjdeme rovnou na toho bossa, ne? A je to Ratchet, která z nějakého důvodu vůbec uskáče. Uskáče. Je tady na mě trošku moc pavouků, teda musím říct. Vůbec se mi nelíbí, jak je to tady celý zapavoukovaný. Tyjo, koukejte na to. Ta je spawnuje, jako kdyby se nechumelilo. Neskutečný. Tak, vezmeme si HP up, ale až potom, co si tady vezmeme Dead Cat. Dobrá. Tak Dead Cat to nebude. Nedá se nic dělat. Set of spikes in the devil room. Taking damage from the spikes can grant a reward. Nicméně předpokládám, že to není v tomhle devil roomu, ale bude to až v dalším devil roomu, ne? To ví, že bereme bodáky. Bodáky máme rádi. Ale ještě teda nemám úplně plán Ghost Baby MVP pro šanci na conjoint. Ne. Já si myslím, že vemu bodáky. S těma může být sranda, ne? Kor za Samsona. Akorát teda budeme muset vždycky teďka najít Devil Room jako první, abychom získali nějakou damage z těch bodánků, ne? Dobrá, bereme tohle. Hele, damage dostávám normálně úmyslně, ale jo, myslím, že už jsme si to ujasnili, ne? Ježíš, ne, pojď tady, hele, tady jsem. Ču, no, pojď. No, o kousek. Hele, neblbni, jo? Zase jako, tohle jsme si takhle nedomluvili. Tak, no, skoro. Ale nemáme klíč samozřejmě. OK. Tady nám jako... V tomhle ranu nám chybějí docela klíčové věci, musím říct. A vůbec ani trochu... se mi to nezamlouvá. Dobrá, a bomba, tak aspoň, že máme bombu. Nemáme ještě ani jeden klíč, jsem neviděl. Ani jeden, to znamená, že tady je. Koukejte na něj. To je ten jeden klíč. Nicméně víte co? Další flex bude, když si otevřu tu truhlu, a ne ten treasure room. Že bychom zkusili dobrovolný run bez treasure roomu? Že bychom si dali takovou náhodnou custom challenge? No, asi jako... Ne, hele, tady máme klíč. Tady máme klíč. Takže je všechno v pořádku. Nemusíme dávat žádnou challenge. Ale pořád můžeme klíč. Granko, kde máš ty emoty klíčů? Víte co? Ultimate flex. Spawns 3 soul hearts and 2 engine room items. Must be charged by picking up soul hearts. Tohle nechci. Víte co, vezmeme si bogobombs. Tenhle boss, jako jelikož jsme si vzali devil item, tak mi to za to nestojí. Nevíš, kdo měl? Někdo měl klíče. Někdo z vás měl klíče. Jako emote. Isaacovský klíč. Tím jsem si jist.
který byl moc pěkný mimochodem. Takže pokud ho někdo nemáte, tak jste ho ztratili pravděpodobně, takže ho koukejte jít najít. Všimli jste si toho, jo? Zase jsme nešli do... Wow, podívejte tady na to! To si ze mě tropíte šouvky. Fimlar má klíče, no tak to by mi možná nějaký klíč mohl poslat, ne? Co to tam máš? Ryb? Ne. Nic takovýho se nekoná, hele. Tak, nebyla tady bomba ještě nějaká? Nebyla, co? Co je tady to? Here comes the sun. Berkano. Ok, vezmeme si sun kartu. A půjdeme dálej. Dobrá, no. Takže no treasure room run. No treasure room beast? Že bychom si dali no treasure room beasta? Co vy na to? Já myslím, že ideální, ne? Tak, zvlášť když máme v devil roomu bodáky, který nás budou pořád zabíjet. Hop, a do dalšího patra. Ale ještě nikdo nezmínil, že už nás od Gapiho dělí jenom jeden item. To jako je docela úžasný, si myslím, ne? Tak pojď. Dobrý, děkuju. A teďka tebe. Aha. Haha. Liberty Cap to nechceme. To nechceme. Budeme doufat, že dostaneme nějaký dobrý devil deal. A klíč. Tak, ten jsme potřebovali. Děkuji. Jo, tak možná do toho treasure roomu půjdeme. Tak, děkuju. A Bogobombs už funguje. Jak se vlastně máte vy? Jste mi ani neprozradili. Neřekli. Nebo já jsem se vás možná nezeptal. Pardon. Moje chyba. Opatrně. Máme jeden klíč, takže všechno je tak, jak má být. Já už teďka jenom doufám v jednoho Gapi itema a to je všechno, co potřebuji ke štěstí. Pak si myslím, že tenhle run už zvládneme bez problémů. Šestka, jo, hruba. No tak to není... To není úplně zas tak zlý, ne? Šestka. Au. Ok, 0,5 damage navíc, přesně jak jsme plánovali. Přesně tak, jak jsme to chtěli. A High Priestess. Boom. Tak, tohle bylo úplně k ničemu. Tenhle boss a High Priestess. To jako vážně nebyla úplně nejlepší kombinace. Nicméně, na co jiného bych ji použil, že jo? Šestka je nadprůměr? No tak jo. Jo, hele. Granko, od té doby, co jsi došla pro jídlo, tak jsme zastavili tání ledovců. Globální oteplování úplně zmizelo. A v oceánech už nejsou žádný odpadky. Takže, jako přišla si o hodně, no. Spousty kartiček. Nějaký Joker mezi nima? Ne. Two of Spades, Ace of Hearts, Two of Clubs, Wheel of Fortune, Full karta. To ne, právě že naopak. Ne, tohle nechceme. Lidi přestali chytat ryby a místo toho, aby je chytali, tak do moře naházeli všechny svoje rybičky z akvária, který teďka pomalu, ale jistě evolvujou a mutujou a každou chvíli pravděpodobně vlezou na souši. Takže se připravte na šílenou bitvu člověka a zlatý rybičky.
Ne, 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 oni zmutovali právě, víš? Oni se vyvinuli. Přizpůsobili se situaci. Au. Natrně. Tak. Vždycky dostanu damage v těch pokojích, kde to nejméně potřebuju, co? No, když říkám, že zmutovali. Ne, proč ne? Bereme i tady to, máme tam dva klíče. Hermit, tak. Víte co, já si tady koupím i tady ten klíč. A ještě předtím, než půjdu do toho treasure roomu. Tak. Nebo víte co, nepůjdeme do treasure roomu? Co vy na to, mám jít do treasure roomu nebo nemám jít do treasure roomu? Nechám to na vás. Bez treasure roomu, jo? Nebo jo, běž. Jo, bez, nebo jo, běž. Granko, musíš používat háčky a čárky občas. Jinak to bude matoucí akorát pro všechny. Tak, Mars... Mercurius, doors stay open after entering room, dash by double tapping a movement key, becoming invincible and dealing 4 times your damage. Wow. Jako Mercurius taky není špatný. No Mercurius nechává otevřený dveře, což občas... Občas je špatný. A Mars je těžký použít, to máš pravdu. A občas se používá v nepříjemných chvílích. Takže proto si ho vezmeme. No, to nebude divný. Bude Samson holka nebo kluk? No, víš. To je pravda, měli jsme uzavřít sázky. Teď už se to nikdo nedozví. Přestaň. Ne, dej mi to, dej mi to. Vážně? Víš, to jsem si ani nevšiml. No, nicméně, teďka už to pravděpodobně nevyzkoušíme. A nezjistíme. Ne, stem cell, to si nechte. Tak, já půjdu sem. Dám všechny životy tomuhle. Wow. Wow, wow, wow. Viděli jste to? Viděli jste to, co já? Ani ně. Ani ně jsme nedostali. No tak to je mazec teda. Je to lakomec, no. Jako to teda, ne že ne, necudnej lakomec je to jeden. No to teda jako... A já už tam teďka ani pořádně nemůžu, jinak budu přicházet o srdíčka. Kurňa šopa. Víte co? Abychom to udělali zajímavý aspoň. No, takhle úplně zase tak zajímavý jsem to udělat nechtěl teda. Ale to už je jedno. Tak. No vida. Dostaneme tady klíč. Do Curse Roomu můžu chodit zadarmo? Čím pak to je? Čím to je? Žureka do mora sa vlévi, blahovi indebera. Máš pravdu. Má pravdu ten chlapec, má pravdu. Nuže dobrá. Tak tam si možná zaskočíme ještě, ne? Za lakomcem. Tak, okej. Okay. Two of spades.
of clubs. Zkusíme použít možná i Ace of Hearts na něco, ne? Ideálně ne na něco, jako je Sun karta. No, hele, jako Ruba, to už mi došlo, že to musím načaržovat. To už je mi jasný. Tak. OK. Woohoo. Dobrá. Tears down, paráda. To nám za to stálo. To je mrcha. To je neskutečný. Ace of Hearts. Hele, Muffin, to rozhodně nebylo pěkný. Takovýhle slova tady nepoužíváme. Miri! Ježiši, Miri se na nás přišla podívat. Koukejte na to. Koukejte na ní. A to jsem rád, že se ti poštěstilo natrefit na náš stream. Ahoj, ahoj. To je krásný. To je štěstí. Acts as any die. Víte co? Já si nechám tady to. Tak. Ty jo, Miri. Děkuju, že se za náma přišla podívat. Víte co, začíná jít do tujího, jdem se podívat do treasure roomu. Tohle nám určitě v něčem pomůže. Musíš se naučit 10 rozborů, jako chemických nebo větných. Upřímně nevím, co je horší, potažmo lepší. Žádný secret room tady není. Rozbory knih. Rozbory knih. Tady je. Tady je chlapec. Takže knižní rozbor. Tak to potom, jo. Tyjo, za tyhle itemy to v té truhle ani nestojí. Já mám Guppyho. Vím, jestli mám obětovat všechny ty klíče tomu. A podívejte, co tam je v té truhle. To je... Jako aspoň mi Guppy ušetřil ty klíče, ale to je jako neskutečný, co se tady děje v tomhle ranu. Zakt! Díky za follow. Bean je výborná, no. Bean je úplně nejlepší, bych řekl skoro. Maperim hrajeme Samsona. A... Zkoušíme... Nevím co. Je to random. Mohl jsem použít tu kostku, to máš pravdu. Asi jsem mohl použít tu kostku, protože dělají úplně všechno, jenže já jsem nechtěl, aby mi to rerollo moje itemy. To by mohlo dopadnout ještě hůř. Plus 20 knížek z kanónu, na tebe budou střílet knížkama z kanónu. Ježiši Maria Granko, teda Granko Miri. Co to je? Tak, paráda, tohle jsme přesně chtěli. Hola, to jsem. Paní Dastová se na nás přišla podívat po své lekci češtiny. Oh, Miri's here, by the way, your bestie. Ahoj, Miri. Doufám, že jsi to slyšela, Miri. To máš pravdu, Dzuch. To jsem možná mohl, ale to už je teďka jedno. To už je teďka jedno. Jako tenhle run už je tak neskutečně scuffed, že jestli použiju někde nějakou knihu, teda knihu, nějakou kostku, nebo nepoužiju, tak je to docela jedno. Koukejte na to. Modrý srdíčko, pojď. Děkuju, tohle jsme přesně potřebovali.
What? To se použilo úplně automaticky. Přísahám, že já jsem na to ani nešel. Miri! Let's get ready to rumble! Děkuju, děkuju. 11 měsíčně. 11 months. Wow, almost anniversary. Almost a year. Exactly. Děkuju moc, Miri. Ty jo, 11 měsíců. To už je něco. Přesně tak, už skoro rok. Jako já si myslím, že rok už určitě streamuju, ne? Akorát jsem asi neměl afiliét na Twitchi. Rok. Pravděpodobně. Yes. What? Video. I need to go there. What do you mean? I need a second to go there. But you mean like this? No, like this guy. Like this? Yeah, that guy. Yeah? Yeah. Should I switch him off? They're switching him off for a second. I wish. Oh, he's on again. My God, don't do that. Come on. If you're not gonna promise me it's gonna be off, then I don't want. Okay, go. Sure, no? Sure. Should I? Yes, you can. Well, you know what will happen otherwise. No. I'll kill you. Everyone was hoping for more than a hint reveal. Let's get ready to rumble. Husky. Ježiši Maria, děkuju taky. 11 měsíčňák. Díky moc. Let's get ready to rumble. Někde na podzim jsem se vrátil, jo, to máš pravdu. Díky moc, hezky. No a počkej, to je vlastně druhá věc, na kterou jsme úplně totálně zapomněli. A to je to, že teďka máme spousta dalších volných slotů na emoty. A úplně vůbec jsme nějak jako nezaplnili. Ty sloty. Yeah, you can go, it's up. A máme jich tak jako minimálně 6, bych řekl. Což je docela hodně. Takže by to chtělo nějaký nápady. Teďka, když tady máme Miri, naší rezidentní umělkyni, i když ta teďka nemá bohužel asi čas na svoje umělecký, jak to říct, vyžití. Can I switch it on? Jako máme jich fakt hodně, Granko. Určitě bychom tam měli zakomponovat nějakou bábovka cute a podobný. To je klasika, která by tam měla být. A jestli tam dáme ještě něco navíc, no určitě tam dáme ještě něco navíc, musíme. Bábovka shy? Přesně tak. Napíšeme Ramonovi, aby nám něco vytvořil. To by bylo možná i za trest, hele. Ale neříkej to Ramonovi. Nicméně, nejdřív bychom ho museli najít samozřejmě. Což by bylo možná stejně obtížné, jako ho přesvědčit, aby nám něco namaloval. Tak, tohle jsme potřebovali. Děkuju. Ale jo, no, měli bychom. Já jsem doufal, že třeba se nějakým zázrakem, když jsem na to šlápnu, dostanu k těm zlatým truhlám. Evidentně ne. Car battery bereme, proč ne? Vezmeme rovnou i tady to, i když na tom vůbec nezáleží. A budeme mít spousty much. Hele, na emoty se hodí každý art style, si myslím, Husky. Maturiťákuješ, jo? No vidíš, a z čeho maturiťákuješ? Smím-li se optat. One makes you smaller. Jo, počkej, běží nám hype train. Ještě 20 sekund hype trainu, rychle. Někdo tam hojte subscribe.
Už hype, který nebyl, ani nepamatuju. A to už asi nestihneme. Já vždycky zapomenu na to, že tohle z toho mám. Lock up je fajn. Proč ne? Kdeš udělat návrh na bábovku? OK, Granko. Tak se potom o něj poděl. Vidíš, hezký Miri se ti směje s maturitou. Pro ní maturita nic není. Ne, já jsem si jistý, že ona to takhle nemyslela. Software a chatbota? Budeme ho moc používat na Twitchi? Teď já vím, Miri. A vy máte teda nějaký jako... Hele, já jsem se na maturitu připravoval týden. My jsme měli svaťák. To vy neznáte vůbec, svaťák. Svaťák byl týden, který jsme dostali... který jsme dostali na přípravu na maturitu. Znáte svaťák? OK. Tak to nevadí. Jako ono stejně na Twitchi už je takových chatbotů, že... Mně na tom asi úplně nezáleží. Buďte rádi, že jste to neslyšeli. Bylo to nechutný, dámy a pánové. Ale děkuju. Jako ta Carbattery je úplně super, musím říct. Mimochodem, mouchy! Mouchy to nabíjejí taky? No tak to je mazec. Takže vlastně ten Guppy se sám nabíjí. Ještě z Carbattery. Neskutečný. Tommy Boy, ahoj. Vítej. No ale já jsem tady o tom mluvil už milionkrát, ale my jsme prostě na maturitu měli na přípravu týden. A to bylo všechno. Nic víc. Nic míň. Takže jako pro mě to úplně asi možná z toho důvodu ani zas takovej stresák nebyl. Přesně tak, vytvořili jsme tady skoro perpetuum mobile. Náhodně generovaný perpetuum mobile, ale i tak. Děláš seminární práci na maturitu, vůbec jsem nedělal. Seminární práci na maturitu, neznám, co to je. My jsme měli sloh, potom týden na maturitu a maturovali jsme ze 4 předmětů. A tím to haslo. That's all she wrote. My už jsme všechny treasure roomy objevili. Tak nic, tak to asi vypadá, že půjdeme do dalšího patra aspoň, no. Když nic jinýho, modrá skála tady nikde není. Zrovna když mám tolik bomb, a teď máme 16 klíčů, ani nepotřebujeme. Jo, jasně, Granko. Na to ti všichni skočíme. Poctivě se učila, připravovala celý rok a pak se na maturitu skoro ani nemusela učit. Jo. Přesně tak. To... Jestli se někdy něco nestalo v historii světa, tak to bylo tady to. Hele, to bys možná mohl, Mety. Ty jsi během svaťáku spal a koukal na NHL, Tommy Boy? No vidíš. Tak to je dobrý, no. To je dobrý. Hele, víš, jak se to říká, Granko? Fotku, jinak se to nestalo. Ne, ale já ti věřím. Stará dobrá poctivá, Granko. Nicméně jako šlechtí tě to, protože jsi byla asi tak jako jeden člověk z milionu, který tady to pravděpodobně udělal. Protože já jsem si sice plánoval, že bych to udělal, jo, ne konkrétně u maturity. Tam jsme se průběžně připravovali asi jenom tak, že jsme měli předměty, které nás na to připravovali, ale jinak žádná aktivní příprava to asi úplně nebyla. Nicméně potom na vejšce jsem si říkal, jaký by bylo krásný průběžně se připravovat na zkouškový a nemusit
nemučit se potom, nebo nemuset se potom učit tolik v průběhu zkouškovýho. Nicméně, to bylo spíš takový zbožný přání než cokoliv jinýho. A nikdy jsem to neuskutečnil. Takže... Ale já se vždycky učil na jednou, Granko. A všechny zkoušky jsem zatím dal. Takže evidentně je to možný. Je to možná těžší, ale si myslím, že je to těžší. Oh yes, děkuju. Pro mě to bylo třeba jednodušší, protože učit se průběžně pro mě bylo nemožný. Ty jsi hrál lolko při svaťáku, Dzu? No hele, tak jako... To je správný samozřejmě. Ale nezapomeneš to hned, prosím tě. Co jsem to chtěl udělat, jo, tady to, že jo. Tak. Jak zapomeneš to hned? Přesně tak, Ruba, já jsem taky vždycky dělal všechno zásadně na poslední chvíli. Úplně to byl takový, to bylo moje dogma. Jestli všechno neudělám na poslední chvíli, tak jako bych nežil. Tak. Tak. 5 centů. Paráda. A ještě tohle z toho. A jsme doma. Are yes. Is from as well? Can be used for from? No. Like if you use... If somebody asks you as and give you a date? No, that's until. Until. Okay. Tak hasta. Hele, měj se hezky, díky za seba, budeme si užívat hru a tobě hodně štěstí přeji. Hodně štěstí. Nejenom v té samotné zkoušce, ale taky v přípravě na tu zkoušku, protože tam je taky zapotřebí velký štěstí. Já jsem jako v tomhle... Wow, pozor, bomba. Já jsem v tomhle byl extrémně nezodpovědnej. Jo. Au, hej, to je mrcha. To nebyla moje chyba mimochodem, jo. Já to nezmáčknul. Tady to je jedna z nejhorších mamek. Au. Do prčic. Co to je? To jsme teda dali hodně slušně, si myslím. Já jsem se jenom modlil, aby jsme nepřišli o tu šanci na Devil Room. Protože tam... nás nic nečeká. No. Já si myslím, že... Hele, bereme tady to. S tímhle loadoutem asi nemáme úplně moc šanci na... na bísta. Co si budeme nalhávat. Jo, respektive nemáme vůbec šanci na bísta. Takže uvidíme, co udělám s tím negativem. Třeba si ho nechám. Asi si ho nechám, pravděpodobně. Tolik nezodpovědných lidí, no to víš, Granko, no. Každý nemůže být tak zodpovědný jako ty. I když bychom všichni chtěli, samozřejmě. Všichni bychom moc chtěli, jenže ne vždycky je to úplně možný. Using a donation machine can heal one heart, give one coin, grant luck up or spawn a beggar. Víte co, že bychom zkusili tady to? Třeba tady najdeme někde donation machine. Ale jak jsem říkal, já zásadně všechno dělal vždycky, nebo ne úplně na poslední chvíli, možná někde byly nějaký světlý výjimky, který
který nebyly pravidlem, ale když jsem něco udělal včas a s předstihem a ne na poslední chvíli, ale moc jich nebylo. Věřte tomu, že moc jich nebylo. A taky jsem vyštudovaný, takže je to možný pro všechny z vás, kteří ztrácejí hlavu a myslí si, že dělají věci na poslední chvíli. A že to bude stát kejhák, tak není to, není to úplně pravda. Dá se to zvládnout i tak. Možná je to o něco těžší, ale dá se to zvládnout i tak. Že bychom toho bísta zkusili? Třeba není úplně zas tak jako mimo realm všech possibilities. Zvlášť pokud budeme pořád generovat ty mouchy, které jsou moc zábavný, musím říct. Tak. Dobrý, OK. Problém je samozřejmě v tom, že... Range up. Dobrý, koukejte na to, tyjo. Ale chtěl jsem říct, že problém je v tom, že když se zbavíme Polaroidu, tak přijdeme o damage. Že jo. Ne teda o extra hodně damage, ale o docela dost damage. S tím, jaký máme málo, tak to není úplně zanedbatelný. Granko je taková naše streamová maminka. Ta je tady za všechny zodpovědná. Že jo, Granko? Doufám, že se tý svojí funkce zhošťuješ zodpovědně. Přesně tak, hele. Přesně tak. Už na to máš přece jenom věk. Je na čase se usadit na jednom streamu a starat se tam o komunitu. Kolik mám hodin v Isaacovi? 2000, něco takového. Se vším všudy bych řekl. Tady byly nějaký truhly, které mi za to nestály. Tam byly nějaký věci, které pro které se možná vrátím. Jinak tohle patro bylo takový chudák teda. Takový chudý patro to bylo, trošku mi přišlo. No, nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Hold půjdeme na bísta jako chudáci. Možná jsem neměl dávat ten goat head tam, ale... Víte co? Jdem na to. Co je nejhorší, co se může stát? Umřeme. Tak umřeme. Tak. A co je to nejlepší, co se může stát? Stanete se gapim. OK. To je rozhodně zajímavý. Nečekal jsem, že se to stane, ale jsem rád, že se to stalo. Nicméně, teďka bych tedy rád vyměnil za něco ten guppy's head, který máme. Víc mač nebo víc much? Dobrý. A ještě srdíčko. A ještě by to teda chtělo nějaký ten damage, když už jsme u toho. Víc mač. Souhlasím. Tak. Piggy bank. Škoda, že jsme si nenechali to bloody penny teda. Z piggy bank by se nám opravdu hodila. Jenže stejně většina našich srdcí je modrejch, takže na tom asi zas úplně zdaleka nezáleží. Tak, tady se mi nelíbí. Bohužel jsem dostal... Bohužel jsem dostal damage.
Tak, tady to je teda jako nepříjemný pokoj, musím říct. Hodně nepříjemný. Aspoň je v něm super tajný, jo. Jo, nebo normální? A nebo tady, počkej, tady, že jo. No jo. Bílý srdíčko, OK, HP up. To se mi líbí. To se mi hodně líbí. Tyjo, víte, co mě štve? Že už zrušili to, jak jste se mohli do boss challenge roomu dostat, i když jste měli modrý srdíčka, ale stačilo, když jste měli jedno červený. Jako já vím, že to bylo trošku takový podvodný, jo, v určitým ohledu. Jak to, že nemůžu střílet? Já jsem se asi něčeho bál, ale nemohl jsem střílet. Taky tě to štve, že jo? Mě to taky štve, ale člověk s tím nic nenadělá, samozřejmě. Kde jsi v mozku? A ještě tady jeden. Jeden mozek. A ještě tady jeden mozek. Počkej, ještě tady jeden mozek. Ještě tady je jeden mozek. A ještě. Jo, on si našel mozek cestu domů totiž. Aha, proto tam byl mozek. Jo, to máš pravdu. Teď je tam garantovaný item. Což ne nutně vždycky znamená, že je to něco dobrýho samozřejmě, ale je tam garantovaný item. To máš naprostou pravdu. Já musím přestat ztrácet životy, sakra. Ha! Das to zvládnu, aniž by dostal damage. Stálo ho to jenom asi 3 bomby. Ale to je v pořádku. Tak. Bereme otazník. Conehead. OK. Lepší než ta dýka. Dýka zklamání. Protože ten item vždycky, když vidím, ještě jako když je to Devil Deal, tak jsem úplně zklamaný. A tady to vypadá na Crawl Space. Držte si klobouky, dámy a pánové. Tak počkat, tak co je tady teda? On se může schovávat i pod lepkama. Glitter Bombs. Paráda, nebo Nancy Bombs, nebo co to je. Random Blast. Radši bych nějaký užitečnější itemy teda. Kdyby to bylo čistě na mě, tak bych radši třeba něco, co zdvojnásobí damage mých much. To by se mi moc líbilo. Kdyby jsme něco takového získali. Wow, taková nadílka, koukejte na ní. Tak, dobrá, tady nic. Dušíček. A už zmizel. A tady jsme skončili, jo? That's all she wrote. Dobrá, tak zničíme ještě jeden ten pokoj. Třeba tam bude ještě něco zajímavého. Ne. Je tady jenom typan, který mi dal damage, sakra. A pak se zabil o plamínek. OK. Máme 12 damage, což ale je 12 damage potom, co jsme dostali spoustakrát damage, takže to není fakticky 12 damage. Vememe si Dead's Note a půjdeme dál, no. Bohužel Goathead už nic neudělal. Ne, to jsem vzal dobrovolně, Mety. Jsem se mohl rozhodnout mezi Venuší a Marzem a vzal jsem si Mars,
jen tak asi víceméně spíš ze strany, než že by to mělo nějaký jiný reálný důvod. Co se to děje na tomhle patře? Proč je to tak tmavý? Vidíte to? Nebo tak divný? Já jsem si chtěl vzít aspoň jedno, ale když nic jinýho. Co se tady děje na tom patře? Tyjo, podívejte na to, takových srdíček. Za co už nedostaneme ani jedno. Mars je hrozně zrádný. To máš naprostou pravdu. Náš základní damage je 6. Good luck killing beast, dude. Víte, co my můžeme udělat? My se můžeme vrátit skrz všechny ty treasure roomy a vzít ty itemy znova. Oh. 200 IQ. Máme na to emote, tak ho používejte. 5 laku. Škoda jen, že nemáme žádný efekt na slzách, který by byl ovlivněný lakem. Přesně tak, Granko, i ty v tom prvním patře. Runtime error. Runtime error. Continue. Nevím, občas se to stane. Aspoň, chtěl jsem říct, aspoň se můžu vyvarovat v tomhle pokoji, abych v něm nedostal damage. Ale to se mi rozhodně nepovedlo. Jako nevím, občas se to prostě stane. Někdy Isaac prostě dělá bludy. Aniž bych já s tím mohl cokoliv udělat. Neříkejte mi, že vám nikdy nikomu Isaac nespadnul. To vám nebudu věřit, já najdu tu Balls of Steel. I'm drowsy, to jsem si měl nechat nabístat. To by byl masakroš. Já ani úplně nevím, proč se tady dál angažuju v tomhle patře. Protože to asi není úplně nutný. Nicméně ty itemy jsme nechali někde, nespadl? Hrála si někdy Isaaca, Granko? Tady nic není. Takže hurá do dalšího patra. Na to jsem se neptal, no teď se na to ptám. Teď seš tady on the spot, hele. Tak co? Přiznej se všem tady, přiznej barvu. Modrý srdíčko. Koukejte, tak jsme ho přece jenom získali. Jo, mě jako dřív Isaac občas padal, když jste měli šílený itemy, přesně tak, ale teďka, že by spadnul. To už se opravdu moc často nestává, no. Ale evidentně ne, že by to bylo nemožný. Tak, Caves 2. Tohle patro ještě prohledávat nemusíme, ne. Tady je ještě všechno v pořádku, tady jsme žádný itemy nenechali. Pokud se nemýlím. Ale víte co, radši to proběhneme. Člověk nikdy neví, co může najít.
No, ne item teda. To jako určitě ne. Crawl space? Nekecáš? Já žádný crawl space neslyším, já si totiž nemyslím, že tady může být. Může jo, OK. Neboj, hele, já půjdu zpátky. Berkano! Půjdu zpátky. Hafan štěkal? Jestli náhodou on nekecá. Dobrá, já vám budu věřit. A půjdu se podívat zpátky teda. Za Hafanem. Tam. Tak. Pro tohle jsme si šli do toho crawl space. Jo, tohle jsme tam hledali celou dobu. To bylo přesně. To byl masivní výbuch teda. Money, dola, bills, jo. Tyjo, koukejte na to, hned ve třetím patře bychom ho dostali. Ale já jsem si ho chtěl nechat na později. Právě, aby to bylo o něco zajímavější. Two of Diamonds. Myslím si, že je hodně dobrý. Zvlášť, když tady můžeme ještě nějaký peníze vyplejtvat, ne? Tyjo, no tak tohle je teda patro všech pater, musím říct. Bereme HP up. Tohle je patro všech pater. Teď ještě deep pockets. To se bohužel asi nestane. Jo. Zas takový štěstí mít nemůžeme. To by nebylo fair vůči ostatním hráčům Isaaca. Nebojte, já si tu Diamonds vemu, jenom chci zjistit, jestli tady není ještě nějaká potenciální šance na to vyplejtvat nějaký penízky, třeba náhodou. Ale pochybuju, to by bylo asi moc velký štěstí, kdyby tady nějaká taková další šance byla. I když musím říct, že jak máme tu Car Battery, tak se dokonce i ten vyplatí nechat si ten Guppy's Head, protože ten spawn much, který z toho máme, je úplně masivní. A myslím, že nám hodně pomůže. Dobrý, patro vyčištěný, Hafan neštěkal, ne? Nikdo neslyšel Hafana štěkat? Já jsem nic neslyšel. Tak uvidíme. Two of Diamonds, děkuju. Plus jeden damage navíc. Nic úžasného, ale nic extra špatného to taky nebylo. Kde byla ta cesta do dalšího patra? A tady v tom dalším patře, tam se uvidí, zače toho loket. Tam se uvidí, jak dalece jsme si to stížili. Celý ten run. Mouky, jděte pryč. Tyjo, to je tanker tady ten. Au. Neskutečný. Koukejte na to, Mars. Mars to rozjel. Aha. Aniž bych chtěl. Tyjo, víte, co by bylo super? Kdyby tady v těch patrech dál byly i... jak se jim nadává? Curse roomy a podobné věci. To by nebylo vůbec špatný. Víte, co mě se stane s tím Marsem? Že určitě minimálně několikrát vletím do té lávy, která je tam u jezdců apokalypsy. Mně je to úplně jasný. Korhel, zdravím, hejou i tobě.
Silent Shadow, taky, vítej, vítej. Vítejte všichni. Dobrá. Žádný crawl space, nevadí, nevadí. No, Granko musí pozdravit, jako naše streamová maminka. Samozřejmě se musí starat o všechny příchozí, o všechny turisty. A o všechny lidi, kteří bloumají světem Twitche bez cíle do té doby, než nenarazí na náš stream a nenajdou tady svůj dům. Nebo svůj domov. Ne svůj dům, svůj domov. Přesně proto tady máme Granko, aby je takovouhle chvíli přivítala. Hraju Guppyho, hele. Hraju Guppyho Silent Shadow a snažíme se porazit Samsona. Ale možná se nám to nepodaří, uvidíme, no. Ne, samozřejmě, že hrajeme Samsona a snažíme se porazit Beasta. Vy mi taky na všechno skočíte, to je hrozný. Ace of Clubs, tak to úplně nechci. The Lovers je pořád lepší, si myslím. Game Ministers. Vítej, vítej. Minister her. A nebo minister hraní. Podívejte, koho tady máme. Taková velevážená návštěva. To by bylo co, kdyby tady bylo, kdyby existovalo ministerstvo pro hraní her. To by bylo, to by mě zajímalo. Ty by určitě dokázali i z her udělat něco nudného. Tak, tohle by mohlo být hodně dobrý. Tady jsou nějaký životy, žádná modrá skála, to je nepříjemný, to bych rád. Modrý skály, já mám totiž rád. Dead eye. Přesně tak, Daku. Přesně tak. Dead eye. Uvidíme, co z toho vznikne, z toho Dead Eye nakonec. Wow, hej! Blbej Mars, co to děláš? Tohle jsme si nedomluvili. Okay. Spider Baby, to by šlo. Na herním ministerstvu se staráte o zábavu? Tak to doufám. Wow, koukejte na to, já úplně zapomněl ze vším, s veškerým tím štěstím, který máme. Tak je budeme spawnovat docela často. OK, tak dobrý. Jediný, co mě mrzí, je, že jsem ztratil nějaký životy. Ale to se samozřejmě nedá svítit, že jo. Hele, Jacku. Takový pocit schvaluju, samozřejmě. Tak, paráda. Vezmeme si tady 1 cent. Čeština počká, přesně tak. Čeština počká. One makes you small. Já nechci být menší už. To by mě mátlo akorát. Tak, co pak máme tady? Mum's pad. Jako doufal jsem v to. Jednou tam ten mámy nůž bude v té truhle. Jednou se to stane. Tohle nesnáším, tenhle útok. Ještě k tomu on žádný jiný neznal ani. Kohou! Tohle, jak mi to dalo?
Jak mi to dalo damage? To si nemyslím, že teda byl úplně fair damage. Nicméně, pravděpodobně to bylo způsobený Marzem, bych řekl. Viděli jste to, jo? Tady se děje sakra moc věcí. Já vůbec nestíhám. Jděte ode mě pryč. Vy mrchy všechny. Všechny ty pavouci, tam vidíte je? Do prčic. Takhle blbě ztracený. Život. Tyjo, ona se tam zrovna spone. To si děláte srandu. Zrovna se tam spone ta blbá kosa. Můžou mu všechny ty pavouci dát damage? Evidentně můžou. Wow, viděli jste to? Kdo by to byl řekl na začátku, že tenhle run vyhrajeme, co? A ještě takovýmhle způsobem neskutečný. He saw his father leaving them without turning to say goodbye. He saw his mother sleeping and his father taking money from her purse. He heard the late night fights they had that kept him up. A to jsem nechtěl jít na Bísta. Pche. Money equals power? Nevím, jestli úplně Money equals power vyhrálo run. Myslím si, že Deadeye taky vyhrál run, myslím si, že Guppy taky vyhrál run. Bylo tam hodně věcí, které nám vyhrálo ten run. Money equals power bylo asi jedna.